Nově zrekonstruované prostory vily Union a Chebského pohoří poslouží veřejnosti. Budova se proměnila doslova v betlém. Novému zařízení sociálních služeb přijede požehnat plzeňský biskup František Radkovský. Vysvěcení budovy se koná už 10. dubna a účast přislíbila také ministryně práce a sociálních věcí Ludmila Millerová. Od 12.30 si může nové prostory prohlédnout také široká veřejnost. Dům sociálních služeb Betlém Cheb by vás chtěl pozvat na akci, která se koná 10. dubna 2013 na vysvěcení nově zrekonstruované Union Vily. Jejíž provoz je financován z prostředků integrovaného operačního programu a peněz Evropské unie. Nabízené sociální služby poskytuje Betlém všem lidem v nouzi bezplatně.